Technická správa komunikací opravuje most přes Pražský okruh D0 u Ořechů. Jedná se o jeho kompletní rekonstrukci, která byla zahájena v březnu letošního roku na horní části mostu. Kde byl provoz sveden kyvadlově pouze do jednoho pruhu, řídí ho signalizace. V současné době se provádí oprava i spodní části takzvané nosné konstrukce mostu. To znamená plášť mostu a také pilíře, bude se sanovat spodní římsa a další části mostu, které potřebujeme dělat ze speciální konstrukce. Z toho důvodu je v těchto místech na Pražském okruhu omezena doprava. Řidičů se to dotkne tak, že ti, co pojedou od D1, tak jeden jízdní pruh pojede po jízdním pásu, tak jak byli zvyklí, a druhý bude převeden do protisměru. V druhé straně budou dva jízdní pruhy v jednom směru, jeden bude zúžen. Toto omezení je rozděleno na dvě části, kdy my do poloviny června máme stranu směrem na D1, poté se to bude překlápět na druhou stranu, také budou vždy zachovány dva jízdní pruhy v obou směrech, s čímž jeden bude převeden do protisměru. Rekonstrukce mostu vyjde na 25,5 milionu korun a skončit by měla nejpozději 13. července. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.